je už před Vánoční poslední tohle roce, takže je trošičku stylová samozřejmě. Poslední letošní tisková konference města Svitavy se konala v úterý 27. listopadu. Novináři se zde seznámili s novinkami ve městě a obdrželi řadu pozvánek na chystané akce. První z nich byla na kulatý stůl o regeneraci náměstí, který proběhne v zasedací místnosti městského úřadu 11. prosince v 16:30. Zváni jsou všichni ti, kteří by rádi přispěli do diskuze o chystaných stavebních úpravách v centru města. To náměstí je citlivá záležitost, srdeční záležitost lidí ve Svitavách a my jsme ti samospasitelé, který v rámci si nějaké myšlenky bychom chtěli prosazovat jen to, co vlastně se nám zdá nejlepší. Vytvořily se právě ty čtyři studie, jsou to ideové studie, kde je navrženo maximalistické řešení a především využití všech těch prostor. Určitě to není dogma, tak abychom si řekli, takhle to bude a nic jiného tam v tom místě nebude. Určitě to o té diskuzi s těmi lidmi, se všemi lidmi ve městě, kteří přijdou, snad mohou mít chuť přijít, říct svůj názor k těmto ideovým studiím a my se podle toho zachováme a určitě ty studie přizpůsobíme tomu, co bychom, by se nám zdálo, že ti občané tam je rádi viděli. Větší komfort pro cyklisty přinese zrekonstruovaná cyklostezka na ulici Pražská na výjezdu z města směr Litomyšl. Akce za 1 400 000 korun byla z poloviny hrazena Pardubickým krajem a navíc prodloužila původní stezku o 80 metrů. Samozřejmě je tam na té stezce jeden úsek, který momentálně ještě není řešen, a to je přejezd přes železnici, přes koleje, kde věříme, že v příštím roce dojde k úpravě přejezdu a zbudování vlastní cyklostezky přes tuto železnici, tak aby skutečně nemuseli občané a cyklisté vůbec vstupovat do vozovky. Na první adventní neděli 2. prosince je přichystán tradiční vánoční jarmark na náměstí, rozsvícení vánočního stromu, adventní koncert a dvě vernisáže v Městském muzeu a galerii. Jedna je věnována sochaři Vladimíru Preclíkovi a druhá svitavskému Betlému, který se po letech vrátil do Svitav. Ještě, že teda ten Betlém vlastně, a to bych asi tady mělo zaznět, že je součástí expozice, která mapuje právě takové ty šikovné svitavské lidi, jmenuje se to Labirint svitavských příběhů, ale ten Betlém je tam samozřejmě v té expozici, protože to je malá poměrně expozice, ten je tam ve středu. Od roku 2009 je pro žadatele o trvalý pobyt v České republice povinná zkouška z českého jazyka. Jedno ze dvou zařízení v Pardubickém kraji, kde je možno tuto zkoušku složit, je Svitavské gymnázium. Zkoušky probíhají průměrně jednou měsíčně a mají čtyři části. Je to čtení, poslech, psaní a samozřejmě mluvení. Tuto zkoušku absolvovalo za ty tři roky u nás několik set cizinců. Ne vždy samozřejmě úspěšně, protože někteří trošičku riskují. Ta jejich úroveň komunikativní v češtině není na dostatečné úrovni. Takže se s nimi občas musíme rozloučit. Oni mají sice možnost přihlásit se k jakémusi reparátu. Ministerstvo vnitra tím cizincům hradí ten první pokus. V případě, že neuspějí u zkoušky, tak si to už musí potom platit sami. Vedoucí mateřského centra Krůček pozvala novináře na konferenci Svitavy pro rodiny. Ta je vyvrcholením stejnojmenného projektu a proběhne 4. prosince od 9 hodin ráno. Na konferenci se představí jak zástupci různých prorodinných organizací, školství, kultury, budou tam prvky ze sportu, pozvány pan radní Sotola, uvede ji pan starosta a zajímavostí třeba je, že přijedu i z Ministerstva práce a sociálních věcí právě hovořit o tom, v jaké pojetí je vlastně ta prorodinná koncepce z pohledu ministerstva. Závěr konference byl věnován novinkám ze sportu. V lyžařském středisku Ski Areál Čenkovice budete mít možnost vyzkoušet zdarma lyže různých výrobců, zasoutěžit si na veřejných závodech nebo navštívit koncert.
Areál má navíc nové webové stránky na adrese skiareal.cenkovice.cz. Ski areál Čenkovice patří k největším lyžařským střediskům Orlických hor a sjezdové tratě v celkové délce 4450 metrů obsluhují jedna lanová dvousedačka a šest vleků a sedm sjezdovek je vhodných jak pro začátečníky, rodiny s dětmi, tak i pro lyžaře pokročilé či snowboardisty. Od 24. listopadu je v provozu umělá ledová plocha na Svitavském stadionu. Pro bruslaře začátečníky jsou nyní zdarma k dispozici takzvaná chodítka a v nejbližší době přibude i nová bruska schopná brousit moderní typ bruslí. Zkušení bruslaři jistě ocení i dvě diskotéky na ledě, chystané na konec prosince. V nové sezóně se znovu podařilo zahájit městskou hokejovou ligu. Tuto ligu organizuje hokejový klub Švédi pod hlavičkou sportovního klubu Grafiko Team. Zápasy budou probíhat úterý, čtvrtek od 17:30. Vždycky budou dva zápasy. Poslední pozvánka je na víkend 15. a 16. prosince, kdy se v hale na Střelnici odehraje druhé kolo českého poháru žáků ve volejbale. Takže já bych vás velmi ráda pozvala, protože je to vrchol moravské části nebo té východní části republiky a kluci se určitě budou snažit jednak předvést před domácím publikem a také, jak už jsem řekla, navázat na ty úspěšné svoje předchůdce. Děkuji.